Jo, zase další recenze na chvíličku, já vím. Ale tenhle je alespoň trošku zajímavý. Je to již Noctua C14S. Tohle může vypadat jako nějaký low profile chlejič, ale není to až tak úplně pravda. Tohle je pořádný 140 mm chlejič. V podstatě je něco jako D14, ale naležat to. Pro koho je tedy určený? No, hlavně pro lidi, kterým se 140 mm věž nevejde do kejse. Tohle je dost rozšířený problém a myslím se, že řada z vás jim trpí. Třeba můj workstation jim trpí také. Samozřejmě, řešení je jednoduché. Nekoupujte si úzké kejsy. Chápu, že ale u beden není jednoduché brát ohled na všechny věci a řada z vás spíš bude víc ohled na estetickou část. Proto do hry vstupují právě tyto C-čkové chladiče. C-čkové se jim říká, protože mají vlastně heatpipy do tvaru C. Konkrétně tahle C14SK od Noctua je vysoká maximálně 142 mm, pokud máte větrák umístěný nahoře. Pokud ho máte dole, a ze spodu, jako vidíte tady, tak ten chladič je vysoký pouze 115 mm. Z toho plyne, že ten chladič se musí vejít do každého midi i mini davru. Ta samotná heatsinková část je pak vysoká přibližně 46 mm. Vede do ní 6 heatpipe a jedna podpěra, která na první pohled také může vypadat jako heatpipe. Ale ve skutečnosti je jejím účelem, aby se vám ten chladič nezhroutil, nebo spíš neohnul. Možná jste si všimli, že nahoře na heatsinku jsou dvě díry. Ty slouží k tomu, abyste jimi prostrčili šroubovák a přichytili chladič v soketu pomocí jejich úžasného, vyspělého a napadá mi nějaký třetí slovo, mounting systému SecuFrame 2. V našem případě tento vyspělý mounting systém využijeme k tomu, aby se ten chladič přidělili na soket AM4, který on v záhledu nepodporuje. Shame on you. Jinak ho ale normálně nasadíte na Intelové 2000, 1150 a starší AMDčkové AMK a FMK. Pojďme ale zpět nahoru. Větrák, který zde máme přibalený, je Noctua NFA14. Tento ventilátor je tak rozšířený, že nám už ani nemusím představovat. Jeho přední specifikace, které bych asi měl vyzvednout, jsou, že je to 140, dokáže 300 až 1500 otáček za minutu a maximální hlučnost 24,6 decibelů, což není zrovna málo. Předpoklady pro chlazení má tady tento chladič výbor. Jak už jsem řekl, tak ventilátor můžete umístit jak ze spoda, tak ze zhora heatsinku. Při umístění ze spod máte nižší výšku chladiče a při umístění zhora zase místo pro vyšší rampy. Určitě i pokud to dáte nahoru, tak ta výška chladiče vás nezabije. Dobrá otázka ale je, jaký nepříjemný vliv má ten chladič na jiné komponenty než procesor, myšleno třeba VRM, rampy a podobně. No, na to se určitě podíváme. Ale už teď vám můžu říct, že s tím výsledkem budete překvapeni. Ještě před testem se ale podíváme na obsah krabice. Mimo nějakého nudného ventilátoru a chladiče zde najdeme množství příslušenství, jako normálně. To jsou například montovací brekety, šroubky, manuály, teplovodí, pasta, Ellen adaptér, spory na ventilátor a prostě další hromada věcí. Třeba šroubovák, který mimochodem budete muset použít, protože normální šroubovák těmi dírami neprotáhnete. Respektive ten jeho úchyt. Dobře, pojďme tady přejít k testování. Testujeme to na stejném Ryzen testbenchi jako Feru, protože tam se můžete podívat na všechny podrobnosti. Jen tentokrát ho máme přetaktovaný na 4 GHz jako při testování NALL9. Máme tedy jen jeden chladič k porovnání. Tady se pak budeme muset podívat i na ty testy v základním taktu. V našem běžném testu, v Prime95 Torchy testu, se chladič držel okolo 60 stupňů Celsia. Jak můžete vidět, tady když byl ventilátor umístěn nahoře, byla ta teplota ve skutečnosti lepší, než když byl dole. Dává to nejspíš smysl, protože když je ten ventilátor umístěn ze spoda, tak má méně vzduchu krasátí. Co se na druhou stranu, myslel jsem si, že když započteme i fyziku, že vlastně horký vzduch bude nahoru, tak jsem myslel, že to bude malinko lepší, ale očividně není. Třeba u nějakého žravějšího procesoru by to mohlo být lepší. Samozřejmě jsem zkusil i zázračný low noise adaptér. Je trochu smutné,
že i když bych normálně řekl, že monstrum se 140 mm ventilátorem bude i na nízké otáčky dost výkonné, tak ve skutečnosti se dost přibližuje NHL 9. Jen tedy musíme přihlédnout k tomu, že NHL 9 má daleko více otáček, což zase na druhou stranu může zajít dost nekonzistentní výsledky. Další testy už proběhly pouze s ventilátorem umístěným dole, takže reálné výsledky mohou být klidně i o něco lepší. Jak u RealBench, tak u renderovacího testu dokázal chladič udržet teplotu okolo 50 stupňů Celsia, což považuji za velmi solidní. Když dáme chladič do srovnání mezi ostatní chladiče v základním taktu, tak ve většině testů zaujímá druhé místo. Krásně se nám naspal mezi Feru a NHD 15, ty které má asi nejblíž. Při běžné zátěži ho ale dokázal dohnat i Spartan 3 Pro od Silentium XC. Kde tento chladič ale nepřekvapil, je Full Speed Test. Pravda, že je opět na stejné úrovni jako Spartan, ale oproti ostatním chladičům má zase o něco stabilnější teploty. Pojďme se podívat na ten slíbený VRM test. K tomu jsem používal tepelné sondy. Více info o přístroji dole v článku na fóru. Tepelná sonda byla umístěna přímo mezi chladič a jeden z výkon MOSFETů. V Prime 95 jsme spustili torture test s velkými FFT, takže to znamená co nejvyšší spotřebu procesoru a zároveň tedy bude vysoké zatížení VRM. S již zmíněným Spartan 3 Pro dosahovala teplota našich 3555 VRM 48 stupňů Celsia. Šok ale přišel potom, co jsem zjistil, že za použití C14 byl výsledek pouze mezi 42 a 43 stupňů Celsia. Je celkem zvláštní, že když ten horký vzduch fouká dolů, tak jsou ty teploty VRM v skutečnosti lepší. Nejspíš bych asi nedoporučoval používat ten chladič na platformě X299, kde za první máte dost vysokou teplotu procesoru a za druhý i dost vysokou teplotu VRM, takže kdyby ten teplý vzduch z procesoru foukal na ty VRM, tak by to nejspíš nedělalo dobrotu. Náš takzvaný základní výkon chladiče je ale hodně dobrý, skoro stejný jako má Fera. Což je na druhou stranu dost příjemné zjištění. Zároveň ten chladič dokáže udržet i vyšší takty procesoru jak Fera 3. 4,2 GHz se myslím i tak nepovedlo, ale něco mezi 4,1,5 a 4,2 jako 4,175 MHz byste s tím ale měli dát. Pokud by se měl zodpovědět otázku, zase vám ten chladič vyplatí, tak i přesto jak dobrý je, bych řekl, že ne. Dokonce náš graf výhodnosti nám ukazuje, že tento chladič se pohybuje za hranici výhodnosti. Zase berte toto tvrzení trošku s nadhledem, protože v našem testu není zas tak velké množství chladičů. Z tohoto pohledu by se vám víc vyplatilo si klidně i připlatit za NHD 15 nebo nějakou alternativu, třeba od Scythe, to by byla dobrá volba, nebo možná Be Quiet, to by taky bylo super, ale zase plus ty limitování výškou chladiče, tak tohle je ideální možnost. Pojďme se ale ještě na chviličku vrátit k testu. Pokud vás tento chladič ještě stále zajímá, tak tohle je graf testu ventilátoru. Respektive poměr rychlosti ventilátoru ku chladicímu výkonu. Vidíte, že do 80 až 90% RPM ventilátoru se stále vyplatí přidávat. Lukoměr jsem se stále ještě nepořídil, ale ventilátor bych zařadil do stejné kategorie jako třeba u NHD 15 nebo dokonce Fery. Já myslím, že mezi ty dvojkový bych to až tak úplně nezařadil. Zajímavé řešení chladiče, tohle tady rozhodně je. Ale 1900 to není nic pro běžného uživatele. Ale pokud jste tady fakt chcete vejít do těch 142 mm, tak tohle je výborný řešení. Já tady osobně teď přemýšlím, že bych tímhle možná vyměnil NHU12S v mém workstationu, která mi tam zbyla po předchozím testu. Doufám, že se vám tady další nudná recenze na další nudný chladič líbila a pokud ne, tak dejte dislike. Pokud jo, tak víte co máte udělat a pokud chcete vidět víc podobných videí, tak můžete dát odběr, který je tady nebo tady. A pokud máte nějakou otázku ohledně vaší PC sestavy, ohledně to, jaký chladič byste si měli koupit, nebo jakou bednu, abyste nemuseli kupovat cačkový chladič. Tak navštivte moje tech forum, kde vám poradíme, pokecáme a tak dále. Samozřejmě se můžete podívat na jedno z těchto dvou videí, třeba tam najdete další chladiče, co já vím, a uvidíme se příště. Tak čus.